Pásová pila Pilous ARG 220+. Robustní litinové rameno osazené pilovým pásem o šíři 27 mm. Silný motor se šnekovou převodovkou. Dvě rychlosti pilového pásu 40 metrů za minutu a 80 metrů za minutu. Pila je natáčecí na úhly. Vpravo až na 60 stupňů a vlevo na 45 stupňů. Robustní litinový svirák s rychlou pínací pákou. Ovládání stroje umístěno ergonomicky výhodně v místě obsluhy. Posuv dořezu se určuje škrtícím ventilem.